Ahoj, děti! Strana 11 je zakončena třetím cvičením. Tak, je to slovní úloha a tu bychom si mohli vyřešit společně. Pojďme na to, přečteme si zadání. Přečti znázorní a úlohu vyřeš. Máme začít čtením, takže jdeme číst zadání slovní úlohy. Jana připravuje čtyři obložené chlebíčky. Každý chlebíček ozdobí třemi kousky síra. Kolik kousků síra Jana potřebuje? Vidím otázku, dál se musím zabývat potržením, abych věděl, k čemu se potom musím vrátit. Tak bylo přečtení a teďka znázornění a řešení. Tak doplníme zápis. Celkem chlebíčků hledám informaci, Jana připravuje tady čtyři obložené chlebíčky. No a to celé tam nepíšeme, stačí nám ta nejdůležitější informace a to je počet. Takže celkem chlebíčku čtyři. Dál. Jo, mám tady jeden, dva, tři, čtyři. Tak to jsem ještě překontroloval. Síru na jednom chlebíčku. Každý chlebíček ozdobí. Hele, tady. Třemi kousky síra. To je ta informace, ale tady je to slovy, tady to udělám číslicí. Síru na jednom chlebíčku. Tři. Tak fajn, tak se pustím hnedka do znázorňování. Tak, tady mám síry, takže jeden sír, druhý sír, třetí plátek síra na první chlebíček. Zase tři. A ten druhý. Zase tři. A se tři. Na ten třetí. Pozor, to jsem nechtěl. Takhle. A vemu je tady odtuď. Takže mám to. 3, 3, 3, 3. Výborně. Tak to je znázornění a teďka řešení. Takže já tady mám 3, 3, 3, 3. Takže já to mohu klasicky sečíst. 3 plus 3 plus 3 plus 3. Jenže my jsme na stránce kde jsme se učili násobení číslem 3, takže já to můžu napsat trošku kratším příkladem. Že jo? Kolikrát? Ano, 4 krát 3 rovná se 3, 6, 9, 12. Výborně. Tak. Takže klidně jste tam mohli mít jenom tenhle ten příklad na násobení. Tohle už dokážete nahradit tím násobením. Tak a teďka odpověď. Červeně podtržená otázka nám pomůže. Kolik kousků síra Jana potřebuje? Jana potřebuje 12 kousků síra. Tak, je to věta, ta odpověď na začátku velké písmeno a ještě k tomu jméno. Takže toto je dvojnásobný důvod. Jana, já, na potřebuje je, tak potřebuje. Teď jsme vypočítali. Dvanáct kousků. Pozor na dlouhé U, ať nezapomenu. Ne, tady to. Ta. kou, ou, kou, s, síra, pozor, síra posetvede i, síra, přečtu po sobě, síra, na konci věty tečka. Jana potřebuje 12 kousků síra. Tak to je naše řešení a řešení tady z učebnice. 4, 3, 4 x 3, takže tady se už nezdržovali se čítáním zrovna násobení. Jana potřebuje 12 kousků síra. Výborně. Tak a teďka záleží na vás, jak pěkně tu slovní úlohu vyřešíte do svých sešitů.